Čau, zdravím tě u dalšího videa uvědomění. Kdo z vás mi teď píšou zprávy, co s tím, že v práci nařídili povinný testování, povinný očkování, povinný roušky a tak dále. A co teď s tím, jak s tím pracovat? A když říkám, no tak to prostě nenos. Nic není povinný, dokavať ty to povinně nepřijmeš. No a ty lidi řeknou, no ale já pak přijdu o práci, co mám dělat, prostě musím chodit do práce. No a dneska bych se chtěl popovídat o tom, jak se sami dostáváme do tady těch problémů, do tady těch situací, takzvaných situací šachmat, kde vlastně my už máme tu naši sebehodnotu, sebelásku, sebedůvěru na takovým bodu nula, že víme, že nám to škodí, že nám to nedělá dobře, ale protože potřebujeme ty prachy, tak musíme tam být. Přesto všechno, že víme, že nám to nedělá dobře. Kam jsme se to dostali jako společnost, kam jsme se to dostali jako jedinci? A tenhle ten příběh začíná hodně, hodně vzadu. Dneska můžeme to nazvat jako takzvaný novodobý otroctví, kde otročíme doslova v tomu systému, tomu Matrixu, nazveme to systém, a aniž by si to člověk uvědomoval. Konec konců, ten nejlepší otrok je takovej, který si myslí, že je svobodný. To je ten nejlepší otrok. A otroctví celkově byl velký biznis, obrovský biznis už po tisíce let a ještě dneska je to největší biznis, bych řekl. A tak, když se podíváme, půjdeme úplně zpátky do historie, tak prostě nějaký chytrý lidi vymysleli tenhle ten systém. Systém peněz, systém dluhu, systém odměňování za něco. A když vám řeknu jenom takový příběh ve zkrácenosti, když se stavěly pyramidy ve starém Egyptě, a byli tam ty otroci, který to prý stavěli, tak samozřejmě ty otroci byli tahaný ze všech koutů zemí a přinášený tam, bylo tam stovky tisíc otroků, možná miliony otroků, který tam prostě neskutečně otročili v řetězech, v poutech. Kolem nich byli ty vojáci, ta armáda, která je hlídala, aby prostě dělali to, co jim bylo nařízené a tak dále. A samozřejmě tenhle ten systém a způsob otročení je neudržitelný. A tak faraon chtěl najít způsob, jakým způsobem by to mohlo být udržitelný. A byl tam jeden zřec. A ten zřec si dal za úkol, aby zjistil ten nový systém. A tak se nechal spoutat. Nechal se spoutat, převlíkl se do otrokářského oblečení a šel mezi otroky. A tak tam tlačili ty kameny, tahali a on říká, tyjo, to je tak špatný. A to je hrůza a co tál. No a ten jeden z otroků mu říká, vydrž bratře, vydrž, za chvilku už to všechno skončí, máme totiž plán, uděláme zbouru. Podívej se na ty vojáky, nás jsou tady miliony, statisíce otroků a je tady pár tisíc vojáků. Když se prostě dáme dohromady, tak je všechny svrhneme. A ten zřec říká, no jo, ale pak přijde větší armáda a ty nás tady jakoby zase zotročí. A on říká, ne, uděláme to právě v době, kdy bude naše armáda, nebo kdy bude armáda bojovat na jiném bojišti, tak to uděláme. A armáda pak bude vysílená a my převezmeme moc nad tady tím vším a konečně se osvobodíme. No a ten zřec tedy věděl, že se chystá nějaká vzpoura a že tenhle ten systém je dlouhodobě neudržitelný. Takže přemýšlel, jak z toho ven. No a ráno mu přišlo takové uvědomění, jakým způsobem to udělat. No a tak svolal poradu a říká, už vím, jak to udělat, aby tenhle ten systém byl udržitelný, protože celkově ty otrokáři
prostě tam pracují pod tlakem, vojáci je musí neustále hlídat, je tam obrovský nátlak, jo, vzniká tam napětí a je to jenom otázka času, kdy ty otroci se zbouřejí. A takhle vlastně je to dlouhodobě neudržitelný. Přišel jsem na systém, jakým způsobem to můžeme udělat. A teď Tarada říká, no jak, ukáž, povídej. A on říká, od zítřka budou všichni otroci volní. Oni říkají, to není možné, jsi se zbláznil, jak je máme pustit jako volný. A on ano, všichni otroci budou volní. A uděláme to tak, že vytvoříme měnu a za každý kámen budou dostávat tu měnu. A za tu měnu si budou moci kupovat další věci. A oni říkají, jo, to je dobrý nápad, to je super. No a tak to spustili celý. Druhý den řekli, že jsou všichni volní a že pokud chtějí, tak můžou a budou dostávat měnu, peníze za to, když budou makat. A to jste neviděli tu změnu najednou, co se stalo. Všichni otroci začali přemýšlet, jakým způsobem vytvářeli různé vozejky, různé vychytávky, jakým způsobem můžou dotáhnout a přitáhnout více kamenů a tak dále. A tak dostávali tu odměnu za tu vykonanou práci a vznikala tak dole i v těch městeček infrastruktura, vznikalo tam městečko a prodávání produktů a služeb, už to nebylo otročení a lidi vlastně si vyměňovali ty peníze, tu měnu za to, co dostali. Jo, a směňovali si to mezi sebou. No a dobrý den, pak když se setkali, zase na té radě, tak oni z toho byli úplně unešený a i ten faraon už o tom věděl a říká, wow. No a ten zřec, který tohle celý vymyslel, se jmenoval Krácius. No a ten vrchní velitel k němu přišel a říká, to, co jsi vymyslel, to je normálně neskutečný. Jsi démon Krácie. Demokracie. Máme tady demokracii. Takže, přátelé, když se podíváme na dnešní situaci, tak je to vlastně úplně stejný, akurát se to vyměnilo. Je to sofistikovanější, je to propracovanější. Ale když se podíváme na to, jak fungují peníze, zamysleli jste se nad tím vůbec někdy, jak fungují peníze, jak fungují ty papírky, který máš v kapse, kterým vlastně dáváš důvěru a platíš tím a celá společnost prostě se honí za těma penězma, za tou vyplatičkou. Člověk v momentě, kdy začne na tady tím všim přemýšlet a začíná hrabat do té, jak se říká, králičí nory, tak dojde až úplně tam někam nahoru, kde zjistí, že nějaký soukromí společnosti a pár vyvolených rodin tisknou peníze. Tisknou. Dneska už se nepotřebují tiskat, ale také se naťukají na počítači. Kolik chcete? A 200 miliard? Není problém. Za 4%? Ano. Jo? Takhle to naťukají do klávesnice a ty peníze půjčujou státům, bankám, měnovým fondům, a tak dále. Za úroky. Takže ty peníze někdo dává do oběhu. Ten někdo jsou soukromí společnosti a pár vyvolených. A vlastně ten koncovej a nejkoncovější uživatel seš ty. Ty, který teď chodíš do tvojí práce, kde makáš a vlastně táháš ty kameny. A směňuješ tak svůj drahocenný čas, který už ti nikdo nikdy nevrátí, za nějakou vyplatičku v práci. A teď pozor. Je tady ten americký sen. Pokud chceš být šťastný, je potřeba mít dům. To je jasný. Pokud chceš vypadat bohatě, tak bys měl mít hezký dům a měl bys bydlet v hezký čtvrti. A taky bys měl mít na parkovišti minimálně dvě hezký auta. Taky bys se měl hezky oblíkat. A minimálně dvě dovolený ročně. No a přátelé, tohle to všechno stojí peníze.
hezký věci nablejskaný stojí peníze. Takže ty, někdo ještě ty chytrý lidi a ten systém, jak je dneska nastavený, tak je nastavený na dluhu. Tedy někdo naťuká ty penízky a lidi, je, nebo banky, nebo fondy, je musí vracet, nebo musí chtějí, ta dohoda je jasná, vrátit, samozřejmě s úrokem, jo? No a tím, že vlastně my na sobě nepracujeme, nemáme zpracovaný ego a žijeme ve společnosti, kdy máme úplně všechno, ale přitom nejsme tak šťastní, no tak chceme víc a chceme víc a chceme víc a ještě víc a ještě víc, že jo? Takže nejnovější iPhony, nejnovější auta, nejlepší baráky a největší domy a tohle to všechno. No a můžeme si to všechno koupit na dluh, můžeme to splácet, že jo? To je prostě vymoženost. Teď dostaneš to potěšení, ale zaplať až později, viď, na zpátky, hezky měsíčně. A dneska si na dluh můžeš koupit úplně všechno. Takže co se tady děje, přátelé? Najednou ten člověk je v práci, kterou nemá rád. Je v práci, kterou doslova nesnáší. Jenže musí chodit do té práce, protože má na krku dluhy. Takže závazek. Jinak tam jsou exekutoři, přijdu o všechno a tak dále, tak dále. Takže je tam velikánský strach. Takže ten systém funguje tak nádherně, tak propracovaně, že čím víc si věcí koupíš, tím víc si namotanej na ten matrix, na ten systém, čím víc věcí vlastníš, tím víc si namotanej a vlastně sám potom už se ani od toho nechceš odpoutat, protože to můžeš brát jako neúspěch, jakože padáš dolů a zároveň prostě chceš víc, protože to ego chce víc samozřejmě vlastnit a soupeřit a srovnávat a ukazovat se a tak dále. Takže tohle to všechno v ruku v ruce je to, že dneska lidi takzvaně novodobě otročejí a jsou těma nejlepšíma otrokama, protože si to ani neuvědomujou. A pak za váma přijde někdo a řekne, hele, prostě musíš nosit tady roušku, jo, na obličej. Prostě tak to je, jinak přijdeš o práci. Tak jo, jako nerad. Sice v tom se mi blbě dejchá a mám z toho vyrážku kolem nosu a cítím, že vlastně i astma přichází a nemůžu dejchat a fakt mám problémy plicní a tak dále, ale potřebuju ty peníze, tak to udělám. Za týden někdo přijde a řekne, hele, potřebujeme testovat, jo. Potřebujeme, aby se testoval každý 2 týdny. Ale jako sice, když mi to strkáš do toho nosu, tak mě to tam trošku štípe a no, ale co už, no, potřebuji tu peníze, potřebuji tu práci, jo. A pak nakonec je někdo, hele, potřebujeme do tebe píchat vakcínu, jako, víš, jak sice nevíme, jaký to má účinky a tak dále, ale víš co, prostě potřebujeme to, musíme. No, tak ty varou, to už se mi nechce, jo, ale já ty peníze potřebuju, no, tak si to píchnete, no, co už. No, ale potřebujeme to píchat a zkoušet pořád, jo, každý měsíc. No a vlastně člověk je potom někde, kde vlastně, chápeš to? Ta pointa tady toho celého je, jak my sami se dostaneme do té situace, ze které ani už nejde jít ven. A člověk si to ani ještě neuvědomuje, že v tom je až po uši zažranej, v tom systému, v tom matrixu. Je to prostě novodobý otrok, kde seká ty hodiny. Nechce se mu ráno stávat, když zazvoní budík. Jaký máš pocit, když ráno stáváš? Chce se ti úplně, že já se tak těším na tu šichtičku, je, dneska to bude super. A každý den já už se nemůžu dočkat, až splníme ty kvóty. A bude to úplně suprový. Jo, a jo, vybudujeme, vytvoříme a stavíme a společně tady tvoříme. Wow, prostě tak jsem nadšená, naplněná. Nebo nadšený, naplněný. A nebo naopak, ty vole, z pondělí, nesnáším pondělí, jo? Protože tohle to jako bytost, když si představíš, že jsi si vzal hypotéku na 30 let a 30 let také budeš chodit do práce, do 60 let, kterou nemáš rád, tak se pak nemůžeme divit, že dnešní společnost, kdy můžeme lítat do vesmíru, obletět svět, můžeš za 24 hodin, máme super telefony, smart počítače, super počítače v telefonu.
kde tady mám nejnovější, nejlepší kameru, navigaci a jedním tlačítkem dokážu objednat nákup, rozsvítit světlo doma, už si zavázat ty kaničky na bot a všechno tohle to dokážu jedním telefonem a jedním kliknutím. Ale přesto společnost je tak nešťastná. Studie říkají, že evropská společnost, 2/3 lidí jsou na antidepresivech, nebo potřebují pít alkohol, nebo užívat drogy. Aby aspoň na chvilku zapomněli na ten každodenní stres a psychický týrání, který cítějí dennodenně. A to si říkáme homo sapiens sapiens. Dvě sapiens, jakože my jsme moudrý, nejmoudřejší, nejvíc nejmoudřejší z Moudrovska. Chápeš? A to je k zamyšlení se. Takže jak z toho teď ven, přátelé? Přichází doba v obrovský transformace. Ten svět, který byl předtím, už nikdy nebude stejný. Nikdy. A záleží teď na každém z nás, jestli jakým způsobem se do toho dáme. Protože ta transformace bude individuální pro každého člověka. Pro někoho to bude neskutečně úplně špatný, hodně duší taky odejde. Bude to, ale další, nebo pro dost lidí to může být taky úplně skvělý nový svět. Vědomější, spolupráce, uvědomění, soucit, spolutvoření a tak dále. Takže to záleží na každém z nás. A pokud se vermomocí stále budeš držet toho, ty potápějící se lodě, tak můžeš během té cesty získat hodně psychických následků potom. A ono to je všechno v psychice, takže pokud potom se nebudeš cítit dobře, nebo pokud se budeš stresovat hodně dlouhodobě, no tak je jasný, že se to někde projeví. Takže, dobrý den. Takže, no, je to o tom, třeba se toho pustit, nedržet se toho vermomocí, tý potápějící se lodě, ale třeba se jí pustit a začít dělat úplně něco novýho, protože je to takovej obrovský restart, great reset, kde ty máš možnost se pustit toho starého, co už dávno nefunguje, co tě možná už ani nebavilo poslední desítky let, a máš šanci a možnost teď možná si studovat úplně něco novýho nebo nedělat vůbec nic. A přitom možná se napojit na sebe a zjistit, co je pro tebe důležitý v tom životě, co tě možná naplňuje, co tě dělá šťastným a co bys mohl nebo mohla dělat v příští době života nebo v příští etapě. No takže to je moje takové uvědomění na ráno. Homo sapiens sapiens. Sakra, kde jsme to udělali chybu. Nejmodernější společnost a civilizace. A přitom hledáme štěstí a potřebujeme drogy, alkohol a antidepresiva, aby jsme aspoň chvilku zapomněli na ten každodenní stres. No a it is what it is. Takže přátelé, díky za sledování tady to video až do konce. Napiš mi do komentáře, jestli si dostala nějaké uvědomění. Bo jestli to je totální blbost. A samozřejmě, hoď tam nějaký like a klidně to sdíli s přáteli. Mě se krásně a třeba se uvidíme zase někdy u dalšího sdílení. Čau.